Myslel jsem si, že jsme si rozuměli, ale jak tak koukám, tak moc ne, tak jdi dát hned odběr, než ti odjebem gebul a dostaneš ben na internet. Dneska si zahrajeme tuhle nejúžasnější kokotinu, co jsem viděl, protože se na naší skvělé scéně nic moc neděje, tak si sednívem si něco dobrýho k pítí a prostě čum. Tohle bylo moc jízy, tak jsem to udělal do předuhy. Tohle zkoušel jednou můj bratranec Juško z třetího kolene, takže tohle je na 8% fake. Jsem nejlepší, ale to všichni víte, tak dej palec nahoru, ať to vidí i tvoje mamka. Tohle vypadá jako velký černý ehm, nevím co, ale řekl bych, že to je na 3,5% real. Očividně si ten, kdo dělal ten fejkový obrázek pouze něco kompenzuje, což není moje chyba, takže mám vlastně stejně pravdu. Hi. Upřímně mi přijde, jako by si tady ze mě někdo dělalo trochu prdel, ale nechám to být je to fejk. Jdem dál, už mám hlad. Tohle vypadá jak snarny je tak, že bych vsadil tři kočičí hlavy, že je to fejkový jak tvoje máma. Hou, hou, hou je to rýl kámo. Fuj. No dámy a pánové, očividně si chce někdo vyrobit českou silnici, snad je to rýl. Mňau. Tohle nebudu ani komentovat, tak si uděláme pauzu proto, aby si kliknul na ten like a odběr, než ti ukousnou prostřední nohu no offense bro. Můj děda létal do vesmíru v něčem podobném, ale v do tohohle bych nesedl ani za grilovaný prase. Díky bohu. Ten, kdo si všim toho, že tam ve videu bylo pouze 9 obrázků z 10 dostává zlatého bludišťáka a musí dát povinně odběr. Tohle je konec. Uvidíme se u reakce na další odpad.